Zdravím dámy a pánové, děti všeho věku, máme tu další epizodu z Junior Smallness WWE 2K19. Chtěl bych vám opět poděkovat za vaši podporu u této série, protože každý díl má aspoň přes 100 shlédnutí a chci vám za to moc a moc poděkovat. Je vidět, že o tuhle tu sérii máte velký zájem. A dneska nás čeká takzvaná Attitude Era, jak můžete sami vidět u loga Raw. Raw is War. Stejně tak to bude i v příští epizodě, neboli SmackDown s vykřičníkem. A předem bych vám chtěl, no, prozradím vám, že i až uděláme ten týden v Juniors modu, tak něco podobného bude i ten další týden. Prostě po Attitude Era přijde Ruthless Aggression Era. Ale to až po Tutom Raw, pak po SmackDownu a po NXT. Tak a ještě bych vás chtěl poprosit, abyste se podívali na další díl DC Faktů, protože to opravdu stojí za shlédnutí. Tak, jdeme na to. Takže to máme bez změny zápasy, dobře, protože jsem se bál, že když změním arénu a také i ty loga, takže se mi nějaké zápasy změní, ale naštěstí ne. Dáme start show. Naštěstí ta arena je tam napevno, myslím tím, že už tam v té hře byla, ne, že jsem si ji musel stáhnout, no tady jsme mohli vidět dobrý logo. Ještě z té éry starší, akorát to není WWF. Předtím se to jmenovalo WWF, ne. WWF, do prčic, já se to nějak dneska pletu, no sobota večera, já jsem úplně naspeedovanej. Tak jo, abychom tady viděli aspoň kličku. No, tak on. A jdeme na to, hned na první zápas. Tak, tady jsem zvolil nejvíc Rollince. Takže zahrajeme si za Rollince, no. A budeme doufat, že bude pokračovat ten feud, který mu teď tam běží, no, s McIntyrem. I když původně měl mít feud s Ambrosem, ale nevím, proč to ta hra změnila, kdo ví. Tak, ale nebo počkat, teď jsem si uvědomil, že jsem si vlastně tuhle tu arénu stáhl. Protože ta arena, co je tady napevno, tak nic moc. Jsem se zakoukal, no, teď nevím, teď nejsem jistý. Kacenka. Bude tam aspoň záběr na stage, prosím. Vypadá to, že se něco děje. A je to ta arena, kterou jsem si stáhl. Protože tam vzadu je logo WWE. Ale kdybych tam dal tu arénu, která už je ve hře, kterou tam dali tvůrci, tak tam vzadu by nebylo to Bčko. Takže změna. McIntyre. Takže bychom se nechali spráskat. Takže bychom mu dali to vítězství, když už. Jako my jsme nevěděli, že McIntyre napadne Mahala a místo něj půjde proti nám. Jako, sadím se, že kdybychom to věděli dřív, tak se sadím, že mnoho z vás by dalo, abych hrál za McIntyre, že? No, tak já bych dal chviličku takový ten mečík, a pak bych možná nechal McIntyre, ať nás porazí, ne? Aby se ten feud trošičku rozjel. Jinak by mě zajímalo, jestli tu fungují ten OMG moment pro ty obry. Myslím tím například, že Big Show hodí, teď nevím, třeba Johna Cenu do rohu ringu, pak ho posadí nahoru a vy zmáčknete prostě tu možnost udělat OMG moment a následně udělá ten superplex a ring se rozpadne. Teď nevím, jestli to tady funguje takhle. Nebo jestli je to obráceně, že vy musíte například Big Showa dát tam nahoru. No, chápete. A jinak, já jsem si myslel, že Survivor Series bude někdy až předposlední týden tohle měsíce, ale on totiž bude už příští neděli. Což je docela rychlý na to, že nedávno byl Crown Jewel. To mi připomíná, že bych mohl udělat předpověď, že? Předpověď pro Survivor Series, předpověď pro
NXT TakeOver a následně bych mohl udělat i simulaci, co? Jo, ještě se nám i zapomněl říct, abyste šli hned na konec videa a hlasovali, protože další díl budu natáčet už zítra. Myslím tím hned ten den, co to vydám. Zajímavý záběr. No i když, počkat, pro mě je zítra neděle, tohle to vydám v neděli. A já to spíš pravděpodobně budu, no. Radši mi to napište ještě teď. Teď hned. Protože se může stát, že ještě dneska pro vás. Tak budu natáčet no, další epizodu. Tak další kolínko. Ona snad jde na mě rýma, nebo já nevím. Samý hleny v krku. Jo a ještě taková věc v neděli, což je pro vás dneska, opět to zmiňuji, tak mám směnu. Jdu na další fotbal. Given how impactful that move has been as of late, I'd say there's almost no coming back from it. Right, Michael, it seems like that finisher has become more and more impactful. Jo, tak se nechám. Doprčit. Pitomý rob break. Škoda. To prkení, no. Tak to bylo pěk. Ničemu. Ten payback. I think about using the finisher here pretty soon, I would think. Just pick up the win and move on. There's no need to keep this thing going longer than necessary. Jo, chain wrestling. Oops. Despite having an impressive spot in this week's power rankings, I'm told this star isn't concerned with things like that. Good point by Byron earlier. If there's an opening to execute the finisher, you got to take it. The last thing you want to do is let your opponent hang around for no reason. I can tell you bad things happen when you do that. You don't believe me? Just go back and watch Skip versus Barry Horowitz from 1995. I remember that like it was yesterday, Cole. Instead of putting Horowitz away, great job. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. To mi to vykryl. Pomoc. No. To půjčel. Best strategy at this point. This may very well be one of his toughest challenges in a very long time. This match is trending in a bad direction. Aha, to je finisher. Já ho nechám. Když už. Ať se nám to hezky rozjede. Haha, taková stará. Škola Warzone. Jajo. The chosen one. Brucey champion. Number one. Jo, no, blíží se doba, kdy bude na výsluní. A já mu to přeju. Hlavně kvůli tomu, že mu to slíbili už, když byl první v WWE. To byl nějak rok 2010. Up next we have singles action versus měl být mezi topkou. No, tady máme menší problém, protože tady jste hlasovali tak, že to máme remízu, tak já nevím, za koho mám hrát do prčic. Elias. No i když, pokud mě paměť neklame, tak Elias vyhrál titul. Tak bychom mohli hrát za Balora, ne? Elias je totiž Intercontinental Champion, kvůli tý chybičce, co se bloudila během placené akce Backlash. Pokud jste neviděli, tak se podívejte do playlistu, do série. A sami uvidíte, co se stalo na Backlashi. Jo, German Suplex. Jako docela mě mrzí, jak skončil Balor. Nejdřív z něj byla top hvězda NXT, nejdéle vládnoucí NXT šampion. Prostě potenciál jako prase. Pak šel do hlavního rastru, stal se vůbec prvním držitelem Universe titulu a pak už to šlo z kopce. A to mě fakt mrzí. Hlavně, když byl mimo WWE, tak byl zakladatel Bullet Clubu. Takže jsem zvědav, jak to s ním bude.
Byron, you mentioned El Vagabundo and Elias. Asi zůstane v WWE. Až mu vyprší kontrakt, kdo ví. Different name, same awful music. Also when El Vagabundo. A já bych mu přál vítězství, aspoň nějaký titul jako. A nebo když už by tady nebyla žádná naděje, tak aspoň do té Cruiserweight divize, a nebo při nejlepším do NXT UK. Jo. Když už je Ir, tak proč ho nešoupnout do NXT UK, že? Já bych se nezlobil. Ba naopak. Já si myslím, že tam by si vedl líp. Jak ve 205, tak i v NXT UK. Ale bohužel tady, co se týče hlavního rastru, tak z něj, pane bože, já to ani tady nemůžu vyslovit, protože se bojím, že by mi pak zablokovali tohleto video, kdybych zmínil to, co z něj dělají. Protože to je strašný jako. Z velikána prostě, teď nevím, jak bych to řekl. Prostě talenta, který to drtil mimo WWE, ať už v Japonsku, v Mexiku, nebo Bůh ví kde. Tak tady, tyjo, to je totální jobber. A mě to strašně mrzí, ale. Ale já osobně doufám, že se mu jednou poštěstí, aspoň jednou. Protože on si to zaslouží. Bych mu dal aspoň feud. O interkontinentální titul. Ještě. The last thing any superstar wants to do is go for the finisher prematurely. No good can come of that. Yeah, you really want to wait for the exact right time. If you go for it and miss, that could be the momentum shift your opponent is rewarded. Okay. Float over. Oh. And if he's got him now. Ah. Teď se chviličku soustředím na zápas, protože jak já tady melu, tak já mám furt jedno a to samý. Tak. Jo. Tak jsem, to se nepovedlo. Jsem se napít. Teď si připravím jako Stone Cold. A já vám řeknu proč. No máš tady na mě pan Elias skočí. Tak. A než mu ještě udělám Signager. Právě ho musím hodit do toho druhého rohu. Do prčic. Tak, díky. To jsem musel. No tak dělej. Tím to povědět. To je dobré, dobře, dík. To jsem musel. Prostě tam jsem ho chtěl, výborně. Jenom jdejte chviličku, hned vám to povím, jenom to tady dokončím. Do prkení ohrady! Já jsem ho mohl udělat to MG moment, no. Mohl. Ještě mám jeden, pojď! Yes. Here's his moment, Michael. Will he be victorious? Důvod, proč vypadám tuto chvíli jako Stone Cold Steve Austin. Mám úplně holou hlavu, mám velký pousy a piju tady birre. Kacenka. Tak tuto je parádní záběr. Vypadá to, že Ziggy má zálusk na titul. Next match. Tak, tady jste si zvolili jednoznačně Sasha Banks. Takže jo.
Jo, když už jsem mluvil o tom Stone Coldovi, tak jsem se dneska díval na pár jeho videí, no. Ještě z Attitude Ery. To byla krásná doba, ty bláho. Co bych dal za to, kdyby takhle dneska vypadal WWE? Dal bych nevím co. Cokoliv. There's a lot of pride on the line between these two athletes tonight. Two of the proudest athletes we have ever seen in WWE. Linka. You have competitors on the level of these. Ale nebojte se, poslední dva zápasy, tak to trošičku protáhneme, ale tady budu muset zrychlit, pokud si naplno se pustit do těch posledních dvou zápasů, protože ty budou hlavní. Hlavně kvůli tomu, že v tom předposledním je Strowman a Lesnar a... Pardon. A v tom posledním jsem já a Reigns. Akorát podíš je v tom, že nevím, za koho mám hrát v tom posledním, protože bylo to nerozhodně, no. Akorát vás teď hlasovalo míň, což je docela, no. Je to škoda. Wow! Aha, vykryto. Kick. Dobře. Tak. Jo, dneska jsem četl zprávu týkající se Nikki Cross. A psal se tam přesně to, o čem jsem mluvil. Tý reakci na její debut. Prostě její budoucnost je neznámá. V hlavním rostru. Doufejme, že to nebyl oficiálně její debut. Protože jak tam psali, tak může se stát, že v hlavním rostru neuspěje, což jako by dost zamrzelo. A byla by to fakt škoda. Jo. Dva stoly? No, oni v té době měli dva stoly? Wow. Pěkně. Ona má submission, co? Je. To nedopadne dobře. No, ještě komu rob break. Skvělý. Sasha Banks not looking her best right now. She doesn't appear too concerned. Oh, wow, wow. Tak to muselo bolet. I know exactly what you're thinking, and I can tell you with all certainty, she still has plenty of gas left in the tank. Her opponent's Když už je ten submission zaměřený na hlavu, tak se pustíme do její hlavy. Sasha Banks using her speed right there. Jo. Jinak napadla mě jedna věc, jenom doufám, že jste se dostali do té části. Nebo bych si to mohl nechat na tu část s Lesnarem a Strowmanem. Protože pochybuji, že většina z vás sleduje tuhle tu část videa. Tak já vám to, co jsem chtěl říct, sdělím až budu hrát proti Lesnarovi. This is dangerous right here. The finisher could absolutely end this match, Michael, as you were saying, but it's not a good thing. Well, they want to finish this match. It's two or even three. Ember Moon is getting ready. Uh-oh, gentlemen, it is turning into boss time. You stole my line again. She's showing signs of life. She's showing a lot more than that. You can see the confidence just beaming from her right now. What a clothesline! What a clothesline! No to víš. Jo. Eddie Guerrero by byl pyšný. Sasha Banks breaking through the glass ceiling. Here comes Sasha Banks. Bankrupt. That has got to be it. Sasha už má taky dost.
Looks like she wants to beat her inside the ring. Teď nějak, aby to nebylo rob break. As you brought up, Michael, Sasha Banks has shattered the expectations of women in wrestling, proving true athleticism and true greatness knows no gender. You know what, Byron, I'm in rare agreement with you. Male or female, it doesn't matter. The boss has been one of the top performers in WWE, night in and night out. And she's toying with her now. Uh-oh, Sasha Banks is looking at it. Doprčic, to bude asi. Do háje. To snad ne. Jsteš moc daleko, holka. Jsteš moc daleko. Trošku rychlejc. Doprčic. Tak určitě. Já byl první. Jo. Já se z toho pičnu. Ne, ne. Druhý pro vás ani náhodou. I remember that like it was yesterday, Cole. Instead of putting Horowitz away, Skip thought it would be a good idea to do some mid-ring push-ups. Fine. And as you were saying, the decision ultimately came back to haunt him. Oh, going to the top. High risk. Doprky, Mohrady. She's got that gleam in her eyes. Ember Moon is getting ready. The boss is giving some serious orders right now. Here comes Sasha Banks. Oh man, she's nah. Sasha Banks is showing a lot of heart here, but can she turn this around in her favor? She's gonna have to turn things around in a hurry, guys. I wouldn't worry about her too much, guys. She seems one big move away from picking up the W here. Going all the way up. Jak skáně zdržuje, ne, ta Ember? She's calling for it. She's tough, but nobody's that tough. Look at this. Jo, takhle. Dobře. Dodge out of the way there. Sasha Banks gets the reversal. Sasha Banks might be back in this. Tak. Sasha. Oh no. She come back. Way now. Victory is on the horizon. But can Sasha Banks capitalize? No to snad ne. That strike was strategically placed on her. Pěkně vhaj. Mám mínusko, no. I can't believe everything that's transpired thus far. It's been so physical. Jo, to brzy, holka, to brzy. Top turnbuckle. What a driver. Look at her go. I think we're about to see a high-risk move from the top rope. She's calling her out. Ježíš, už to nezdržuj furt. Incoming. Sasha Banks avoids major damage there. She got lucky. Sasha Banks is scaling the ropes. Look out! To si snad dělá srandu už. And there's the reversal from Sasha Banks. Popped up, Meteora. Shoulders down. Two. She might just be running on instinct at this point. Wow, I thought this Christ was over. Keep your eye on this one. Whoa. One, two, three. No, hurá. Sasha Banks did it. Wow, by mě zajímalo, kolik minut jsme ztratili kvůli tomu zápasu. Here is your winner,
Sasha Banks. Kicking off the night with an impressive tak, victory. To by bylo. No jo, vlastně mě čeká ještě jeden. Women's match. Don't move. We have a great match. Jo, tady jste taky nevěděli, jako. Remíza byla. Aha. No, za počítač určitě ne. Ergot. Jo. Takže Alexa Bliss. Tuto rychle sfouknout a rychle na naše hlavní zápasy. Running clothesline, to je jo. Matches we've seen as of late have been some of the most competitive the Divas division has ever seen. To zkoušíš. Tak. Haha, jako dobrý pokus. Bulldog. Tak. Hlavička. Tak, hurikána. Pěkně. Je, to bych nechtěl. No spíš, že bych tohle to nechtěl schytat. Natalia is sports entertainment royalty. And this is the first third generation female competitor in WWE history. The Queen of Hearts is also the only female to survive training in the Heart Dungeon. Over Natalia's impressive career, we've seen her be the affable, gracious, and fun-loving Queen of Hearts. And we've seen her be the merciless Queen of Blackhearts. Natalia's no, trošku vedle, no. Defense, so speak, jak ta jedle. Following the rules, but either way, the superstar is known for her no-nonsense attitude and intensity. Co? Zapomeň. Co? And she turns it around on her. Toto si snad dělá srandu. Really? Jsem byl teď pomalej. And it's Alexa Bliss with the reversal. Natalia beginning to stumble a bit. She definitely doesn't want to absorb much more punishment. She wants to be successful here tonight. She's not looking so good here, guys. She's going to need to find a way to fend off some of this offense. I wonder how she's going to respond here. Look out. Alexa Bliss is twisted. Bliss. There is no coming back from that one. God she's damn it. Not going away yet. Going to take more than that. To se může stát jenom mně. Pokaždé, když chci, aby to video mělo aspoň 45 minut, no, jenom 45 minut. Jsem stát tuto. Rozpíl bou. Natalia in some big trouble here. If she's not careful, she's going to end up losing this match. Well, I think it's safe to say that she's going to lose this match if she doesn't figure out a way to get back in this thing immediately. Looking for an opening for that finisher, it seems, and that's a smart move. Just hit the finisher, jo, get ještě the win, and get out of it. Počkat. Jo. Shortcut here. Come on, Rev, you can't let her get away with that. Doprčič, škoda. This is amazing. Jestli dneska bude čas, tak bych mohl udělat mini recenzi na jeden seriál. Na jeden DC seriál, který teď běží na streamovací stanici DC Universe. Wow. Vážně. Jako ty furt, oni furt musí na mě útočit, když jsem na zemi. Ne, oni jsou takový zbavilci, že mě nemůžu postavit a nemůžou na mě útočit ve stojení.
There's no way anyone can match power with the Queen of Hearts, though I think Natalya's strongest when her heart is black. Standing sea fire! Oh, man! Yeah, she's getting after it, showing great energy. Oh, Alexa Bliss may have it. Dobře, ona, dobře. Insult to injury! I do not like Natalya's chances here, guys. Natalya is in trouble. Natalya has incredible strength and the ability to channel that strength. Look out, Alexa Bliss is... Pěkně, pěkně. Bliss. Jsem dal pinfall. To snad like není pravda. The cover. To se mi ulevilo. Pěkný. 30 minut. Tak to bychom si pospíšili. Jinak jednomu z vás jsem slíbil, že zničím Lesnera. Tak jdeme na to. Prej klasik. Tak určitě. Čili nejvíc hlasů dostal Strowman. Zaslouženě. Takže jdeme trošičku odloukat, no. No spíš zbít Lesnera. So punishing. The man who beat the streak is prepared to strike again and annihilate his opponent. Tak pojď. Whether it's the F5 or the Kimura lock, the result be the same. A crushing defeat. Tak jo, lidi, začíná přehlídka chvatů. Takže se máte na co těšit. I would never predict a Lesnar loss, Saxton, because you can enter Super Saiyan. Kaš, já ti trochu pomůžu. Ej. Co tady zkoušíš? Spinebuster, tak líbí. Co chceš ty zakreslej trpaslíku? Mazej odsud. Jen počkej, já si to sebou vyřídím za chvilku. Zapomeň. Tak. Je tady pes. Kopanec. Ale zdá se, že neměl účinek. Jochu, tady má převahu Strowman. A ne jako v reálu, kdy ti to Vince hezky dovolí. Ne. Ani náhodou. Tady to je hezky férový, takže dostaneš přes papuly. Ja, to je ono. A do prčic. Jak jsem řekl, těšte se na příští rok, protože to bude trošičku jiný level, prostě Ruthless Aggression Era. Já mám totiž plánu takhle každý týden se vrátit zpátky do minulosti. Počínají touhletou epizodou, takže příštím rok bude Ruthless Aggression, stejně jako ve SmackDownu. Nemyslím teď v tom příštím, ale v tom až v tom dalším. Stejně tak i NXT. A pak přijde rok 2010, prostě ta klasická arena, kterou si pamatujete ze SmackDown vs. Raw 2011. Potom přijde ta arena, která byla v roce 2013 a tak dále. Prostě hezky si projedeme historii WWE. Jo, jinak to, o čem jsem chtěl mluvit původně, během těch women's zápasů, tak bylo to, jestli byste chtěli ode mě reakce na prostě stará proma, staré zápasy, ještě z dob Ezitéry. Co tady zkoušíš? Já ti dám vyčorovat finisher, totiž finisher, to je jedno. Stejně už jsem měl pomalečku finisher. Já jsem slíbil, že je zničil. Oh my gosh,
from what? Najednešky. But he's running on fumes here. Does he have enough left in him to capitalize? Just go for the finisher already. I don't understand the delay. The object is to win the match, isn't it? Come on, let's go. Ale tíž. Thank you for spending your Monday night with us. After seeing what we have in store, I'm sure you won't be disappointed. Chvíličku počkám, protože kdybych přepravil stoleček do prčic. Braun Strowman fans with some reason to worry about here as Corey continues to criticize the action. Tak bych dostal. To take the other side of the argument. The last thing any superstar wants to do is go for the finisher prematurely. No good can come of that. Yeah, you really want to wait ale for the exact right time. Až to by mě. That could be the momentum shift. Ještě ty staré dobové televize. But when Brock Lesnar left WWE back in 2004, I assumed we'd never see him again. But I was wrong, and I couldn't be happier than I was. I knew he'd be back. Braun Strowman is getting ready here. Looks like he's pinning him. Wow, to bylo působivý. Ani nemusel líst na ten stůl. Vážně? Vážně. To si jako země děláte srandu. Jo, tak hoku. Asi ti to nestačí, no? Ta nakládačka, kterou ti tady dávám. Ale ti budu muset dát vyšší. Strowman is taking no prisoners right here. Brock Lesnar just too much. To je ale. We may very well Lesnar. Má minusko, super. Skvělý. Oh my. Wow. What a haha, tak určitě. Too early in the match to end it. I don't think he's got it completely locked in. Jak jsem řekl. Tady nejsi v WWE. Tady jsi v mým rajonu, hochu. A tady to jde podle mých pravidel. Prčic, malá baterka. To je problém. To je problém. Jo, dobrý, jsem našel kabel. Je to v klidu, strpení. Tak, jeden konec. Druhý konec. Oprčic. Že by? Asi jo. On si ten Lesnar nedá pokoj. The great ones always explode when they have the chance. Wow, I thought he was gone. Díky. Teď jsme si kvit. Clothesline. To má jít to. A to ještě nebyly ani úroky. Big knee. When this guy's on, look out. Ten dostal pěkně. Ze zhora. I'll tell you, he can't afford to be horizontal at this point in the match, Cole. Brock Lesnar just too fast. Ty si nedáš pokoj, že jo? Ty prostě to snad není možný. Beautiful belly to belly by Brock Lesnar. This man can do it all inside that ring. Ještě, já tě jsem dal. Whoa, Strowman dodged that one. And there's a game pojď comeback, pojď comeback. Jo. Akorát jsem měl počkat, no. Nebo taky neměl. Aha. Tohle tě naučí. Big knee right between the shoulder blades.
Ale ještě není všechno, to se neboj. To ještě nemáš dost. Tím víc. No, he's starting to get heated. Guys, there's a very good chance. A to má být jako za kravinu tuto. A great example of a highly efficient and highly effective strike. What place? When this guy's on, look out. Oh, and a terrific reversal by Braun Strowman. Hezky vstávej. The longer this fight goes on, the more wear and tear on each competitor. Who is going to have enough to pick up the win? Jak mě zkouší, ne? Jak mě zkouší? He's got that boot. Looks like he's shutting down the. On si prostě o to nemá koliduje. Great job escaping, trying to turn this thing around. And here's the monster of a man, Corey. Look at the power. Hellacious power slam. Wow, I gotta see. Já se takhle podívám, počkejte chviličku. Superstar info. Skills. Ta. Catching finisher tady nikde nevidím, pokud nejsem slepej. Todd, I really thought Lesnar would look better here tonight. And here's the monster of a man, Corey, look at the power! Tak. Hellacious power slam. But a na to jako čekal. Looks like the second time's gonna be the champion. Real nicely done. Cože? He needs to change something fast, guys. Brock Lesnar just too fast for him. Lightning speed. Vypadá to, že na něj nestačí. Ty finishery a takhle. Haha, dobře. Warm up the bus. This one is over. Otojce, blbé. Tak určitě. Je, to mě mrzí. On má totiž minusko. Tak pojď. A já mám staminu. To je pěkný. Jo, jednou, jo. Aha, loser. Tam. Hi. Here is your winner, Krása. And the first match of the night comes to an end in thrilling fashion. And you just know the rest of the card is watching in the back wondering how in the world they're gonna follow that. Na poslední zápas, bohužel, nám zbývá jenom pár minut. Super. A jak jsem řekl, Roman dostane to. To právě náleží. Akorát je blbý, že další placená akce je dost daleko, no. Extreme Rules. Aby v tom byla prostě nějaká rovnováha, no. A jak jsem řekl, pokud chcete, abych dělal reakce na klasické zápasy a proma s Attitude Era nebo Ruthless Aggression, tak pište. Mě trefil do hlavy. Jo, to mi připomíná Brýbel, že? Pojďte. He's got to do something to get back in this thing. Take all the wind out of you. Musíme u toho, tak bych mohl zkusit tady ten jeho OMG moment jeden. Ten jeho dropkick. Dobře, akorát on neumí skákat, co? No jo, škoda. An absolutely stellar performance the last time out, but you have to wonder if repeating that type of effort is even possible. Jinak to hlasování dám i na
stránku WWE na Facebooku. Kdyby náhodou. Tak. Přehlídka. Výborně. A je, je. Tady to někdo vykryl. A já to nebyl, ale. But I wonder just how fair it is to put that type of expectation. Oh, shit, so, Hey, life's not fair, Byron. That's just the way it is. Pokud, I don't think it's too much to expect somebody to do their job well 100% of the time. Další epizody budou mít. They call it work for a reason. Prostě. He's got his heels and shows no signs of letting up. Tak bych mohl opět natočit po dlouhé době, například SmackDown vs. Raw 2010, tudíž, ne, 2011, nebo WWE All Stars, abychom to konečně měli za sebou tyhle ty dvě série. No, když pokud mě paměť neklame, tak ve 2011 tam jsou ještě asi tři zápasy, myslím. Tři možnosti za koho hrát. Tak bychom pravděpodobně dohráli All Stars. The finisher could absolutely end this match, Michael, as you were saying, but it's not a guarantee. Sometimes it takes two or even three to get what you want. Yeah, that's my style. Here's the apron drop kick. I'm not sure how much he has left. Tak. Pěkně. This is the beginning of the end. Looking for an opening for that finisher, it seems, and that's a smart move. Just hit the finisher, get the win, and get out of there. Ow! Roman Reigns is too fast for him. Look at this. He's going back to an old friend with that one. This is going to be big. One way or another. Look at this. To nevykryl. Hezký. Elongating the match not only gives your opponent an opportunity to get back in it, but you're also running the risk of injury anytime yeah. you ring longer than you have to be. Boy, sometimes you just enjoy beating somebody up, especially. Big move coming. Wait for it. Well, no finisher. Yes, no finisher. Tak to počkat. Takhle ne. No, there's the reversal. Tohle. Že se prostě rozběhne a bum. A je to. To by bylo. Roman Reigns porazil šampiona. Pohled na stage? Mohl by. Aspoň takhle. Tak asi ne. Škoda. Jo, vlastně, já jsem prošel heel turnem, no. A logicky. Tak, to byla Attitude Era pondělní Oro, neboli Raw is War. A příště nás čeká Attitude Era SmackDownu. Akorát se ještě podíváme, co bude příště a hlavně budete hlasovat. Tak, next. A v tom nejhorším případě změním některé zápasy, no. Normální tag team match, já se stoupit, no. Cože? No, tornádo, dobře. Co? Dva? Tak tuto bude velice zajímavý match. To je jako, já jsem zvědav, kdo všechno bude hlasovat pro do roka. To jako, jo. Triple threat, tohle bychom takhle mohli nechat. Tyjo, dva tag team matche. Ach jo. Jeden změním. Actions. Edit. Trošku. A nebo bychom mohli změnit i ten druhý. Tak. Customize.
Dáme Fatal 4. Fatal 4. Full Scan Anywhere. Tak, mail. Šku rychle. Undertaker. Já teď nevidím, kdo je. Odkud? No tak já tam dám Chrisa Jericha. Potom... Bray Wyatt Evro. Cezara. A jo, už vím. Tak. Batistu. Aby bylo ložit. Tak a tu ten zápas změním na customize, tak jen proti jednomu. Taky full scanner. Dám tam šampiona proti komu, tyjo? Dobrá otázka. Smizinro, Samáčo už má zápas. Jo, už vím. Čekat, jo, a proč jsi to... Já pospíchám, že? A, tak on tady takhle není, jo, tak jo. Tak. A je to. Máme to krásně změněný. Teď počkáme, než nám to doběhne. Jestli vůbec to doběhne, že? Tak, accept. A můžete hlasovat, dámy a pánové, tak za koho mám hrát zde, jestli za Harpera, Rowena nebo za Karel Andersona a Gallowse. Hlasujte. Tady mám hrát za koho, za Ruseva nebo CM Punka? Za Undertakera, Cesara, Chrisa Jericha nebo za Batistu? Za Charlotte nebo Sonya Devil? Za Nakamuru, Hardio nebo Almase? Za Joa nebo Briana? A za Stylose nebo The Rocka? Hlasujte, doufám, že budete hlasovat hned po shlédnutí tohle videa, nebo předtím, než se začnete dívat na toto video. Nikdy jsem na začátku zapomněl zmínit to, abyste hlasovali hned. Ale to je jedno. Prostě hlasujte. Teď hned. Tak jo, tohle bude všechno, vpravo nahoře máte kartu, která vás nasměruje do playlistu této série, kde najdete všechny předchozí epizody. Jinak mě dále sledujte na Facebooku, Twitteru, Instagramu a YouTube, odkazy na ně máte v popisku tohle videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojí strany pro zatím všechno, uvidíme se u dalších videí, takže zatím čus.